Dobrý den všem, kteří sledujete další díl slusování soutěže o pobyt ve čtyřhvězdičkovém spa Resortu Sanssouci a pětihvězdičkovém spa hotelu Imperial. Já vás zdravím z prostor Café Atrium na Greenhouse Spa Resortu Sanssouci. Pro ty, kteří naši soutěž neznají, pouze krátce připomenu, že se do této soutěže mohli zaregistrovat všichni naši hosté, kteří se u nás ubytovali a následně nám zaslali zpětný dotazník spokojenosti. Budoucí výherce vylosujeme pomocí kola štěstí. Nyní přejdeme ke slosování. Jako první vylosujeme výherce, který od nás získá voucher na pobyt pro dvě osoby na dvě noci se snídaní a se vstupem do wellness centra ve čtyřhvězdičkovém spa resortu Sanssouci. Výherce se stává. Gratulujeme. A nyní vylosujeme druhého výherce, který od nás získá voucher na pobyt pro dvě osoby na dvě noci se snídaní se vstupem do wellness centra v pětihvězdičkovém spa hotelu Imperial. Výhercem se stává. Srdečně gratulujeme, respektive oběma výhercům srdečně gratulujeme. Budeme vás kontaktovat prostřednictvím e-mailu. Budeme se těšit na vaši návštěvu. Já děkuji za pozornost a budu se těšit při dalším slosování. Na viděnou.